Príde a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja sa volám Ondrej Macko a dneska vás zoznámim s ďalším pokračovaním mojej reportáže na výstave ISE 2022 v Barcelone. Teraz som na stánku spoločnosti Philips. Samozrejme, už nás čaká zástupca tejto firmy, aby nám povedal, ako je to s veľkoplošnými displejmi a panelmi, ako je to s ich montážou, dostupnosťou. Ukáže nám aj tie skutočne veľké uhlopriečky. Jednoducho ukáže nám to najlepšie, čo na tomto stánku bolo možné vidieť. Začíname. Dovolím si tomu říkat náš malý mazlík, je to taková novinka. 55-palcová videostěna, panel, 8700 kandela, ale má jednu zvláštnost a to je neuvěřitelně tenký rámeček. Má 0,44 mm v součtu. A snažíme se tím dokázat co nejtenčí spoj mezi panely a zákazníkovi nabídnout něco mezi videostěnou, videostěnou s tenkým rámečkem, super tenkým rámečkem a potom LEDkou. Protože ty cenové rozdíly tam pro toho zákazníka ještě stále jsou. Už jsem tady měl zákazníka, který se to ptal, dalo by se to použít v domácím prostředí, protože ta cena v té velikosti je oslovující. Ty kostky mají metr krát metr, aby bylo vidět, jak ta stěna 55, 2 metry vysoká vypadá, aby se ten zákazník dokázal prostorově představit, jak to bude vypadat. Ale toto je docela revoluční videostěnovka. 500 kandela svítivost, myslíme, že se objeví i v 700 v budoucnosti, ale nechci předbíhat, ale její zajímavost je velikost panelu. Je to 65 palců s tenkým rámečkem v součtu 3,6 mm, což nám umožňuje dělat za méně peněz větší plochu. A jak tady je ukázka, nemusím panely používat jen doma tisíc 2x2 na šířku landscape, ale můžu je používat i v jiných formátech. Na spuštění nebo na launch 65 se vážou další drobnosti, které jsou s tím spojené, a to je přímá kalibrace, což u videostěnových panelů očekáváme, nebo spíš zákazník, můžeme říct, to integrátor, který se zabývá profesionální technikou, tak může říct, že vyžaduje. Dnes v panelu se propojuje jen display pod kabelem, aby jsme měli zachovanou kvalitu rozlišení a kvalitu obrazu, a k tomu panely mezi sebou propojíme jenom RJ45 kabelem, síťovým LAN kabelem, abych to řekl česky, a na prvním panelu na jednice nastavíme velikost matice, počet displejů a tak dále, a zbytek, ty displeje si povídají mezi sebou po tom RJ45, takže ulehčíme čas, ulehčíme práci, složitost a i školení naše pro naše integrátory, pro naše zákazníky, v případě nějakých servisních zásahů je to mnohem jednodušší, zákazník vyndá displej, pokud stává se nám, že třeba v retailech se displej rozbije vždycky uprostřed, takže partner panel vyndá, přepojí dva kabely, respektive tři konektory a pokračuje dál, jak rádi říkáme, v krasojízdě. Ta 65, kterou tady představujeme, tak je v rozlišení 4K UHD, takže v matici 2x2 už můžeme dosáhnout až rozlišení 8K, což zase může být pro zákazníka, pro retail, pro home zákazníky, může být tak zase velice zajímavá záležitost, může to být taková ta třešnička na dortu, takový to top. Ale tím říkáme, že zákazníkům, a to se už pomalinku blížím k té relaci k obsahu, kontentu, že čím vyšší rozlišení, tím větší objem, tím těch dat je víc, musím je přenášet, je to víc problémů a zároveň musím mít kvalitnější player, přehrávač a musím to něčím krmit. A to se už přecházíme pomalinku k těm playerům, to přecházíme k nějakým softwarům, který v dnešní době neumí pracovat s vysokým rozlišením, anebo naopak mají omezení. My třeba máme vlastní vyvinutý software pro východní Evropu, ten software se jmenuje Artemis One Pro X, vzniká na Moravě, u nás v Československu v podstatě, protože máme programátory jak v Praze, v Brně, tak i v Bratislavě a v Ostravě. A tento software v podstatě umí obsloužit jak displeje Philips na Android základu, tak umí obsloužit i displeje, které jsou třeba jiných výrobců, běžné televize. Použijeme mediální přehrávač na bázi Android, připojíme a spoustu zákazníků tímto obchodním argumentem dokážeme oslovit a dokážeme jim pomoct sjednotit to třeba obsahovým manažerem, softwarem na právu obsahu, jeho stávající obsazenost displejema, monitorama, projektorama. Máme dokonce spolupráci a dělali jsme projekty společně s Epsonem českým, že Epson použil do výstavních muzejních expozic svůj projektor s vysokým svitem, použil náš Artemis s přehrávačem a dokonce i v některých projektorech mají Android, takže použil náš Artemis v projektoru. My to použili v tom samém řešení
na našich panelech Philips a vznikla perfektní spolupráce na jednom softwaru pro koncového zákazníka, jednoduše obsloužitelný, nemusí mít pět různých licencí, pět různých softwarů, starat se o to na třeba na roční, měsíční bázi, ale všechno jsme dokázali obsloužit jako několik vendorů jedním produktem, což Artemis umožňuje. Tady je ukázka zase letkové stěny na devítkové řadě, dole ji máme v šestkové řadě, aby bylo vidět rozdíl v rozteči 1.9, ale je to ukázka jen velikosti LED obrazovky a videovolu v 65. Nová dimenze LEDkových stěn, velkoplošných obrazovek s tenkým rámečkem. Zde je vidět, že se s tím dá velice příjemně pracovat, zapouštění do stěn, ale rámeček je stále lehonce vidět. U LEDkových stěn už je to slitá obrazovka, až případně na pár detailů, ostré hrany, dá se jakkoliv zahýbat do pravého úhle, dá se dělat do 45 stupňů, má to překrásný jas a kontrast, ale ten jas v podstatě zákazníka i s těma barvama a kalibrovatelnýma barvama a jasem musí oslovit. Spousta integrátorů narážela při montáži na držáky. My v Čechách spolupracujeme s Foglsem, s panem Hrabinou, který nám umožňuje a dává nám samozřejmě pro naše integratory lepší projektové ceny, ale už dokážeme a můžeme nabídnout originál příslušenství Vogels k našim LED stěnám a proto tomu zákazníkovi, tomu integrátorovi ušetří mnoho práce počítání a vymýšlení, jak uchytit videostěnu ke zdi, což zapnout televizi umí dneska kdekdo, ale správně namontovat a rovně namontovat ke zdi, to už se Fishtrona. Jsme u představení našich LED řad, našeho LED Solution. Naše stávající docela úspěšná řada, kterou si vyrábíme sami, jako TP Vision nebo PPDS, nebo jak zákazník chce slyšet třeba Philips, zná náš brand, tak je řada 7000. A v řadě 7000 nejoblíbenější montážní panel v rozteči 2.4, tady pardon, 2.4, a 20 cm výška, šířka rovný metr, takže pro integrátory velice příjemná montáž, rychlá montáž a uchycení, zapojení. Je to použitelný, není to složitý, jako bychom pamatujeme v dřívějších dobách, že jsme skládali všechno z modulů. Dnes vše na magnet, má to hliníkový nebo duralový rám a toho zákazníka to nějakým způsobem osloví, že se nemusí už bát montáže LED, nebo integrátora, ne zákazníka, ale integrátora, řeknu přesně, se už nemusí bát do té nové technologie jít. Ten proces té montáže je velice jednoduchý. Panely řady 6000 jsou kompletně z naší výroby, už jsou naše, stejně jako řada 7000. Šasí mají Novastar Board v roztečích 1.2, 1.5 a 1.9. Možnost kalibrace, jednoduchost instalace, čepy a háčky, že integrátor nastaví rovnou stěnu, začne stavět na sebe panely, bez LED volů, zafixuje, zacvakne háčky a v podstatě celou stěnu si zafixuje. Na našem třetím rohu bych rád představil naši korporátní řadu dotykových panelů, jak říkáme dotykovek, které jsou zajímavé tím, že mají kapacitní dotyk. Je to slité sklo, jak zákazník zná z mobilních telefonů. O tvrdosti 6H, takže velice tvrdé, je to možnost nasazení samozřejmě i ve školách, ale v korporátním segmentu, v ofisech. A zde je možná pěkně vidět, že ten panel, tento osmičková řada jede na platformě Windows, jsou v tom upozorňuji Windows Pro, takže Pročka, dají se modulovat, dají se dát do domény, veškeré doménové věci na Teams a tak dále se dají posadit, ale zároveň k tomu máme i variantu s Androidem. V úhlopsičkách obě dvě 65, 75, 86 palců. Ale samozřejmě ten panel se dá doplnit o Windows zařízení, externí počítač nebo OPS počítač. Záleží na zákazníkovi, na jaké platformě ve firmě pracuje nebo na jaké platformě ta škola by chtěla fungovat nebo na které funguje. A tady na této výstavce je vidět ukázka whiteboard, kreslení a vzájemné kooperace mezi Teams zařízeními a mezi panely, kde je bezdrátové sdílení obrazu, ale nejenom obrazu, ale dneska zákazník samozřejmě, což musíme zmínit, nechce sdílet jenom, řeknu hloupě, obraz. On chce sdílet obraz, on chce sdílet zvuk, ale já chci, když mám na stole položený zase svůj notebook, tak chci sdílet i dotyk, což je velice důležité.
Takže já bezdrátově sdílím veškeré funkcionality, které já mám na svém notebooku, nebo tabletu, nebo telefonu, tak chci sdílet na tom panelu a chci s tím pracovat. A potřebuji, abych s tou informací dokázal dále fungovat, dále nakládat. Proto mám další utility whiteboard a to vše se dá přenášet pomocí toho bezdrátového dotyku třeba například. Což je velice dobrý pomocník a rychlý pomocník a jednoduchý pomocník. Belina se vyznačuje velice dobrou cenou. Je to panel, který je určen do, primárně do zasedaček, do škol. Velice dobré se nám to prodává do škol, do tříd. Si do panelu může nainstalovat aplikace z Google Play Store a to, co je zvyklý používat na svém zařízení mobilním, může používat v panelu. A další výhoda je, že si nainstaluju třeba Google Meet aplikaci z testoru, do displeje připojím Logitech kameru, displej má v sobě ovladače na Logitech zařízení univerzální a mám hotový meetingový room. V této části bych vám velice rád představil naši novou řadu hotelových televizí Hospitality TV. Specializujeme se na chytré televize, smart televize s zase opět vystaveným Google Play, možností přihlášení a instalace aplikací. Je to z důvodu pro zákazníka, pro klienta, který buď je v nemocnici, kde máme velké úspěchy, nebo máme klienta v hotelu, který přijede z zahraničí, je zvyklý na nějaké svoje aplikace, zde si je může volně nainstalovat. Android nám umožňuje jakékoliv jazykové mutace. Už máme Chromecast, součástí televize, ale máme součást i Apple TV. Takže umíme obsloužit zákazníka na obou platformách, ať používá cokoliv. V podstatě může si sdílet obsah, může pracovat se svým mobilním zařízením a kooperací s televizí. Nemusí být vázán na tom signálu z té televize, ale může si v podstatě pracovat se svým obsahem. Ale důležitá věc je, že u televizí, a nabízíme to jako příslušenství a součástí, jsou různé dálkové ovladače. Pro senior domy máme jednoduchý ovladač se zesílením, vypínáním a jenom s křížem. Některá tlačítka se dají zablokovat, ale toto je jako taková nejjednodušší varianta. Potom běžná varianta jenom s dotykovým křížem, kterou dodáváme k základním řadám televizí. Zmíním dálkový ovladač pro hospic, pro nemocnice, pro různé lékařské zařízení, kde je potřeba desinfikovat prostor chemickými látkami nebo světlem. Tento ovladač to umožňuje. Jak je vidět, je hladký, až lesklý a s daným nástřikem, aby se nesmazaly písmenka při otěru a při oděru. A k novým řadám televizím už jsme přepracovali ovladač přímo do balení a je tam chytrý ovladač s hlasovým vyhledáváním, ale zase opět s rovnou plochou, že ovladač se dá desinfikovat, nedá se polejt, zalejt Coca-Colou a vydrží to mnohem, mnohem déle. Má zvýšenou odolnost samozřejmě, ale zvýšenou výdrž na baterie, takže v našem dálkovém ovladači by baterie měly vydržet až 3 roky.